jsme tady s arabským kamarádem. Dobrý den. My jsme tady v Bystrci pod mostem na rybaření. A my tady jako jdeme chytat na rohlíčky. Na prostě normální... Kde bude bordel, Koš? Kam dáme bordel? Tady nějaký... Teďka tady nějaký to. rohlíky klasič. Jdeme si tady vytáhnout. Řekni, už budeš točit. Už točím. Pokus s nalomeným maličkem na štípnutém číslo 1. Vůbec jsem už neházela. Nedal jsem to... Kamo, tak pojďme. Ale to dopadlo. Znamenitě. Tak, já už jsem nachystaný. Tady mám takový krásný černý plot. Tak, my si tady jdeme nahodit. Já vás vezmu. Jo. Nice. Pak nahráváš ty, jo? Hlásičku. No, uklidni se, vole. Tak, Buď tam ryba bude, nebo tam ryba nebude. dám obyštím volnoběžku. Tak, máme to tady nahořelý teda. Klacek, možná. No ji říkám. Jo, tam. Úlovek. Bruh. Kopu na sátek. To bylo trošku. Pozor, mám vedle tweety. Můj nákresníka brýle, jo? Tak, kolega už začal přihazovat, protože ten rohlík samozřejmě logicky tam úplně nevydrží dlouho. A do toho mi něco drbe, což je podezřelé. Ale výborně sami můžeš se to. Snad něco chytíme na kameru, že? Pak budeš přehodit, jo? Je ti to jasné? Ano. To já musím asi přehodit, no. Tak. Viděli jsme tady první rybu. Snad? Snad. Snad je to ryba, vlastně to není. Já to teď budu natáčet levou rukou, což mi jde blbě. Takže tu druhou mám špinavou. Ale chytil něco malýho. No, to ani není něco. Je to poroustev. No vidíš, podoustev. Yeah. Krásnej. Takže tady... To je dobrý, ale. Pozor, pozor. Poroustev. Šum taky má rybák. Rybák. Tak, jdeme vypouštět. Vypouštíme. Podousteva. Tak. A pošli další rybičky. Hezky ho namočíme a pěkně do pece. No dobře, no. Musíme najít v té kameře stativ. Já nemám žádný stativ. Tak najdem. Koupíme. Ty já se chytil rybu. Příště si vezmu asi. A to není úplně malý. Právě že není, to je největší ryba, kterou tady najdeš, krom kapra. A štíty třeba. Kam jsi tak jsem. Tohle to je menší průměr. Pozor. Rybo, řekni svým kamarádům a soudruhům, že tady papaní zdarma. Počkej, mám to zapéno. Tak.
Kde? Nahoře je taková páčka, například. Vím. Ty vole. Je tam! Já jdi na druhou stranu! Ty vole. Kámo, mě to mám stáhlo pro do vody! Jendo, dělej! Jak? Dobrý. Za listíkama pojď, kaprálesku. Pojď za strejdou. Pojď za strejdou. To je kaprná. Tak pojď, kámo. Kámo, to je velký celkem, ale. To se na mě do toho podvědu. Počkej, ho vynu. Budeš ho jistit? Ano. Prostě. Tak ho drž. A to je velký, takový trošku. Chceš nám něco říct, pane? Chceš nám něco říct? Chceš nám něco říct? Jendo, tohle je vzácnost tady. Počkej. To je... Či to nemůže být jeden. Tohle. No, 50. Tak. 50. No vidíš. Já se kolem 50. 50. 50. Až 51. Tak, jdeme pouštět kamarád. Tak čau, řekni tvým kamarádům, hlavně kaprům, že tady jsou. Zdarma kaprům. Prostě člověk říká, že já měl to štěstí. Tak to jsem posral. Výborně. Kalvíček poučený tam lítají. Jo, pojď. No? Ne. Nevadí, zase znovu. Chceš to nahodit? Kámo, tam něco je, tam něco je. Je? Tak já ti to odeberu. To je cej. Ačkej, nech ho ve vodě, já to zaměřím. To je cej. Nevadí. Tak ale to je palačinka normálně. Ano, lopaťák se mu říká. Já Jo. Bacha, ty nečorkne prut. Sledujte, jak pracuje Megamis. Nyní mám dvojitý senzor. Ukazuje to tady a tady. Tak on tady za gymnázia mám vytáhli prut a my jdeme skočit do lidí. Do lidí tady. Tady jsem koupil koupku a dáme zpátky. Milane! Neměli vanilkovou! Koupil jsem tiktaky a 2 Coca-Coly.
Jo, hned. Dej mi jednu Coca-Colu original taste. Znamení tě. Nikomu to neříkejte, ale on má rybářský lístek za flašku Ferneta. Jane, zaseklo se to? Zaseklo se mu to o něco. Má to. Moje pivošky, kur... Gáčo. Hele, přihoď si naposled. Ale já mám takový kovový doma. Nice. To už je upřihazovat, vole, to už je 32. Já už Tak bych hele. balil. Počkej, toč to, to je Mustang. Já si myslím, že dneska docela úspěšný den. Jo, pro tebe aspoň, já jsem si chtěl jednou přejínat. Ale furt lepší než nic zase, to musíš uznat. Ano. Cejní jsou takový zachránci, mně přijde. Jdeme schovávat. Dej. To nějak naházím. Jo. Mám ho. Já myslím, že to nehodíš. Teď je to kus plastu. Chytnu. Už se zkoumáte, že jsem tady něco nenechal. Tady je všecko. Metr, tohle. Papíry tam jsou. Tohle už asi schováme. Já si tamhle schovám vidlu. To je si dám na kapsu. Zapomněl za to nejdůležitější. A to si dám nakonec až. Kámo, já budu mít hlavně hodně práce, to nacenzurovat všecko. Vyrážíme od vody, nestíháme autobus a já ho vidím.
Poslední čas vlogy. Tak čau. Papa, Nazdar. Tak a já se s váma loučím, nazdar.